Tak Ludva zkouší, jak se mu bude vzadu spát. Vytáhl tady nepoužitý plachty, Genakr a Spinakr. Vypadá to, že nikdy se nepoužili. Jako tady se dá úplně dobře spát, no. I když není tady to zandaný, tak jako se dá. A ty dvířka tamhle odzadu jsou kde? Jaký dvířka? Tamhle, jak je vzadu ta nádrž na tu vodu, jak je tam ta trubka. Tam nejsou dvířka. Tam nejsou dvířka? Ne. Tam není nic, jo? No, to je normálně jako volný. Aha. To je divný, polička, ne? No, ale to je na všech těch lodích. Fakt, jo? A není dobrý tam něco dát třeba? Vlastně, že tam můžeš něco dát, no, ale... Tady jsou další postele. No jo, bude to ještě nějaká práce dát to dokupy. Na tvoje hodnocení zlato, tak co? Ty nohy jsou tady, myslím. Co? Ty nohy jsou tady na ten stůl. No, tak stůl je dobrý, ne? Stůl je dobrý a dá se dát i ven, to je dobrý. Má ten systém tady na cvaknutí tady na to. Vidíme.